teď. Ahoj! 15letá spolupráce poděbradského pěveckého sboru Kvítek s německou organizací Elbkinderland vyvrcholila slavnostním koncertem v neděli 2. června na lázeňské kolonádě v Poděbradech. Ve společném pořadu se představili české a německé sbory a dětský folklorní soubor Jarošášek z Mělníka. Jak tato krásná spolupráce před 15 lety začala, nám pověděla ambasadorka projektu Elbkinderland Daniela Červenclová. Otcem myšlenky, takovým zakladatelem je německý zpěvák Rolf Cukovský, který se rozhodl už před mnoha lety, že hudba by měla spojovat, tvořit mosty, hudba by měla vytvářet nová přátelství, překračující hranice, a právě si zvolil jako takové hlavní motto řeku Labe. On sám pochází z Hamburku, z Hettlingenu, kde Labe je už obrovsky široké, je to krátce předtím, než se vlévá do moře, no a hledal sbory tady v České republice, které působí podle řeky Labe, a právě tak došlo k oslovení sboru Kvítek z Poděbrad. Důležitými aktéry byly samozřejmě české a německé sbory. Německé sbory z Drážďan k nám přijeli, dále folklorní soubor Jarošáček z Mělníka, ale měli jsme také významného hosta, a tím byl Felix Slováček mladší, který nám zahrál krásné melodie na saxofon, ale s dětmi si také společně zaspíval. Load up and go, so bring your friend, it's fun to lose and to pretend. She's overboard, she's off the show. Oh no, I know. Turn around, hello, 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 how low. Na světě je dětí snad víc než zrne kříže. Každé má své přání a všechny chtějí žít. Ať se stanu pánem kosmu, ať se zbavím zemské tíže. Já ať jsem jednou krásná, ať si můžu prince vzít. Nám se na tom světě líbí, slunce v létě zahřeje tě, v zimě padá sníh. Nám se na tom světě líbí, a tohle všechno zničit byl bych zvít. Během odpoledne došlo i na poděkování všem, kteří se po celých 15 let na projektu podíleli. Kytičku převzala Věra Froňková a Anna Froňková, sbormistrině sboru Kvítek, sbormistrině sboru Kvíteček Martina Radoňová, předsedkyně občanského sdružení Kvítek Lucie Kurková, ambasadorka projektu Daniela Červenclová a zpěvák Rolf Zukovský. Závěr koncertu patřil společnému vystoupení všech účastníků. It's ours, our last